představíš, když se řekne Vertex? Spoustu práce. Co se ti vybaví, když se řekne Web Expo? Obrovská konference. Co je Web Expo? Je to konference pro webdesignery, programátory a businessmeny, kteří se zajímají o internet a Web 2.0. A letos je to zřejmě největší konference ve střední Evropě na tohle téma. Ono se o něm tvrdí, že je to programátorská konference, přitom tam chodí webdesigneři, developeri, marketéři. Má smysl je dávat takhle dohromady? Já si myslím, že to je docela pěkný, když právě se můžou sejít lidi z různých oborů, protože já dávám rád lidi dohromady. A jak si myslíš, že tu konferenci vnímá ta geekovská obec? Webdesigneři, programátoři? Podle ohlasů z minulého roku to spoustu lidí nadchlo, že se něco takového u nás konalo. Takže já doufám, že pozitivně. Web Expo je pro mě příležitost zjistit, kdo dělá co zajímavého v českém webdesignu. Jak hodnotíš posun od minulého ročníku k letošnímu? Je to velký vývoj? Tak doufáme, že přijde ještě víc lidí, proto jsme zvedli kapacitu vlastně přednáškových místností. Přidali jsme jednu velkou přednáškovou místnost, vlastně jeden velký kongresový sál, kam se vejde asi 450 lidí. Takže doufáme, že lidi se nebudou muset tlačit na schůzcích, jako to bylo minulý rok. Máme konferenci vlastně rozdělenou do 3 dnů, takže pátek až neděle, a přidali jsme zároveň workshopy. Taky super věc, když lidi se potřebují na nějaký téma jakoby o tom dozvědět víc. Chtějí si něco i prakticky vyzkoušet, tak budou mít 3,5hodinové workshopy v pátek až sobotu dopoledne, na který se budou moct přihlásit. Web Expo je pro mě konference, kde se na přednášky těším víc než na coffee break. Na co konkrétně se můžeme těšit? Tak hlavními hvězdami ze zahraničí bude asi Molly Holšlag, která je známá taková evangelistka otevřeného webu, open web v angličtině, znamená webové standardy, například HTML5, prostě novinky kolem HTML a CSS. Další zajímavých hostů třeba od nás, tak je například Zbyněk Frolík, což je známý podnikatel, a promluví o tom, jak právě z malé firmy vytvořit úspěšnou velkou firmu. Určitě nesmí chybět jména jako David Grudl, známý programátor open source, Karel Minařík, který bude vyprávět o verzování pomocí Gitu. Známá osobnost je určitě František Fuka, který svoji přednášku chce pojmout trošku netradičně stylem zeptejte se mě, na co chcete, já vám na co chci odpovím. Bude možné tu konferenci sledovat třeba z domova přes internet? Tentokrát budeme mít přímý přenos ve spolupráci s Microsoftem a společností streamhosting.cz. Takže určitě bude možné sledovat záběry z developer hall, z konferenčního sálu ze SICu. Proč se programátorská konference koná zrovna na Zemědělské univerzitě? Na Zemědělské univerzitě vyučujeme obory informatické, informatiku, systémové inženýrství, informační management. Znáš nějaký internetový prohlížeč? Explorer, Mozilla. Používám 3. Já tak nějak, jak se mi chce. 3, jo? To jsi hodně pokročilý uživatel. Používám Explorerem, když mi blbne, jakože on většinou blbne na některých stránkách, tak Mozilla anebo Google Chrome. Samozřejmě taky je tu krásné prostředí a máme tu velké prostory pro tu konferenci, kde se to může uskutečnit. Web Expo, to je extraliga konferencí, to je jasné. Kde všude se dozvím důležité aktuální informace o Web Expo? Pokud chcete ty nejaktuálnější informace, tak facebook.com/webexpo nebo twitter.com/webexpo. Používáš Facebook? Ano. A co na něm děláš, nebo proč ho používáš? Kvůli lidem z práce. Založili jsme si Facebook, aby jsme se jako potkávali. A víš, co je to třeba Twitter? Vím, co je Twitter. A co to je teda? To je tak nějaká sociální síť, kde lidi něco píšou.
pocit, že to nepoužije moc studenti, že to je spíš jakoby hodně to použije lidi z biznesu, ne? A na co ty se nejvíc těšíš? Já se těším, že si letos konferenci konečně užiju i jako posluchač.